Dobrý den, ahoj, moje jméno je Tomáš Heisler. Já mám kolem sebe teď pár lidí, kteří odešli z práce nějakým zajímavým způsobem, tak se o to chci podělit. První kamarád, který se vrátil podovče asi hoďku po tom, co byl v práci, zavolal šéf, aby mu oznámil, že už pro něj v práci není místo po 16 letech zhruba a že by rád, aby odešel i hned z té práce. Tak kamarád říká, lehce překvapený, že by ještě rád odeslal mail kolegům a vzal si nějaký věci z kanclu. Tak šéf chvilku váhal, jestli mu to povolit nebo ne, a pak teda, že jako jo. Šéf je to řek, nemluví česky, jo. Tak říkal, no jasně, tak zavolal nějakýho českýho kolegu. Ten můj kamarád si sedl k počítači, psal maila, český kolega napravo, šéf nalevo. A český kolega řeckýmu šéfovi překládal, co ten kamarád píše, a šéf to schvaloval. Pak si tam kamarád nabral pár věcí a vyvedli ho ven po 16 letech. Kamarádka ta dělala, myslím, 12 let byla v bance. Jednoho dne přišla do práce a nefungovala jí karta vstupní, prostě se nedostala do práce. Tak začala pídit po tom, co se děje, a pozvali se jí z personálního, z HR, že se má dostavit. Ne, že se má dostavit, prostě pro ní přišli a odvedli. A tam mi zase oznámili, že už pro ní není prostě místo a tady jsou podmínky a prostě dneska je potřeba odejít. Další známý, asi 14 dní naspátek, tomu se zase přišel představit člověk, který má dělat jeho práci, který ho prostě ta firma přijala bez toho, že by to tomu známému oznámila. A pak ještě další známý, asi tady jeden naspátek, taky kuriózní případ. Ten zas listoval inzerátama náborovejma a zjistil, že ta firma hledá člověka na jeho pozici. Jo? Takže se takhle jakoby dozvěděl, že má prostě odejít. A já když o tom přemýšlím, a že těch příkladů je hodně, a teď v době té takzvané ekonomické krize je ještě fakt jako haldy, tak si říkám, kde je ta obyčejná lidská důstojnost, myslím, tomu říkáme. Jo, že Dostojevský říkal, člověk je měkké, poddajné zvíře, zvykne si na všechno. Ale já si říkám, že by to mělo mít nějaký limit, nějakou mez, kam až jsme schopní, ochotní jít, kam až člověk, který chodí do práce, co až si prostě nechá líbit. Jo, že si myslím, že pokud to člověk toleruje, no tak samozřejmě organizace, jejíž smyslem je vydělávat peníze a člověk je lidským zdrojem, není tam člověkem, tak samozřejmě, že tam žádná důstojnost prostě nepatří. Na druhou stranu, ale já čím díl studuju organizace, biznis, firmy a to, jak se vyvíjí svět, tak vidím, že důstojnost, lidskost je jedním ze základních principů firem v 21. století a docházím poznání, já nejsem sám zdaleka, že firmy, které tuhle tu hodnotu nepřevezmou, které to do své kultury, do DNA své kultury nedostanou, tak prostě 21. století nepřežijou. Tak mi přijde tak nějak jako důležitý na to upozorňovat, sami možná u sebe přemýšlet, co všechno si necháme líbit, možná o tom začít diskutovat. A pokud máme firmy, tak prostě začít od toho pohledu na lidi jako na lidský zdroje, se začít pomaličku přesouvat k té lidskosti a že jo, prostě součást toho, že jsme lidi, je prostě důstojnost, to, že každý máme nějaký něco prostě svýho, co je potřeba respektovat. Tak to je všechno. Jakýkoliv názory na to budu mít, tak rád si je přečtu pod videem v komentářích. Takže děkuju a mějte se. Ahoj.